koně v boxech. V tomto okamžiku byl třetí dostih dnešního programu Cena společenství. Jinal se v handicap druhé kategorie na 1400 metrů odstartován. Po startu jde razantně do čela dostihu Lakehead, za ním na druhé pozici Pale Martini, na třetí vyráží po bariéře Tulum, na čtvrté pak zvnějšku Koby. Ve středu pole následují pátá Ivňanka, šestá Manola, na sedmé pozici v zadní části, poměrně nekompaktní zadní části pole, je to Chiquitita Chic, za ní na bariéře Rabbit McPhee, předposlední Echo Rules a pole uzavírá Sheikh Yerbuty. Aktéři na konci protilehlé roviny do cíle 1000 metrů v čele dostihu Odelku, zástupce DK Tandem Lakehead v sedle s jockeyem Janem Wernerem, na druhé pozici potom Pale Martini s Martinou Havelkovou, třetí je to Tulum s Milanem Zatloukalem. Průběžně čtvrté místo pořadí drží Koby, za ní na páté pozici Manola, šestá Ivňanka, takže Klisny tvoří střed pole, za nimi sedmá a mírně posouvaná Chiquitita Chic, následuje pak osmý Rabbit McPhee, devátý Echo Rules a na desáté pozici Sheikh Yerbuty. Koně budou točit do cílové roviny rozhodujících 400 metrů ceny společenství Nelsev od startu v čele dostihu Lakehead, za ním na druhé pozici, potom teď Tulum, na třetí příčce následuje Koby a Tulum se dostává na úroveň Lakeheada, stejně tak ale akceleruje Koby ze zadní části, vnějškem je Chorules. Posledních 200 metrů do cíle Tulum v čele, na druhé pozici za ním ale Koby s Echo Rulesem, dále pak Manola, Sheikh Yerbuty a Chiquitita Chic, ale teď je to Echo Rules, který finishem vyhraje. Echo Rules je první, na druhém místě Koby, třetí Tulum, čtvrtý zřejmě Sheikh Yerbuty a pátá Manola. Viděli jsme třetí dostih dnešního programu cenu společenství Inelsev, kterou zatím neoficiálně proměnil v osmé kariérní vítězství. Kůň číslo 8 Echo Rules, kterého vedl jeho trenér jockey Jiří Chaloupka.